Do kín zavítala nová česká komédia Probudím se včera, ktorá je o ceste za študentskou láskou do hlbín nedávnej minulosti. Na jej predpremiéru v Cinemaxe zavítali hlavní protagonisti filmu a režisér, ktorý nám prezradil, že komédie zo študentského prostredia má veľmi rád. Musím říct, že som si to užil, to natáčení bylo skvělý, ale ten scénář byl trochu dlouhý, takže když jsme ho vlastně sestřihli, tak měl 2 hodiny 50, což je samozřejmě pohroma pro distributory, takže na mě dramaturgové distribuce tlačili, aby to bylo dvouhodinový. Já jsem tam toho dost vyhodil. A musím říct, že teďko, když mi ukazovali některé ty scény, tak mě docela bavili, tak já bych možná spíš si sednul do střižny, než bych něco přetáčel. Děj spočívá v možnosti sympatického čtyřicátníka vrátit se na chvíli do svojich študentských čias, konkrétně do juna 1989, aby konečně vyznal lásku svojej bývalej spolužiačke Eliške. Tento prechod časom si mohol vyskúšať Filip Blažek, ktorý hral postavu Petra Kováža. Tak ja bych sa do minulosti asi nevracel, pretože by mi to nejak extra nezajímalo, že bych něco chtěl měnit, že všechno tak nějak bylo uspořádané, tak jak asi mělo být. Ale co by mě třeba zajímalo, tak ta budoucnost. Třeba za 1000 let nebo tak. To by mě lákalo daleko víc. Film se nakrúcal v 5 lokalitách a interiéry, oblečenie, účesy, tance i populárne pesničky dobre evokovali atmosféru konca 80. rokov minulého storočia. Komické situácie i vážnejšie konflikty v tomto filme rieši Jirka Mádel, ktorý nám s vtipom a nadhľadom prezradil jednu historku so zajacom počas natáčania jednej zo scén. No, tam byla taková jako věc, že on nechtěl běhat, jo. On mi ten pan cvičitel říkal, ať ho štípnu a že on pak poběží, ale fakt silně, ať mu hrozně ublížím, tak jsem ho štípal, on furt neběhal. Tak za mnou přišel a říkal, ale ne do břicha, do koulí ho štípni normálně, no a já jsem ho teda jako štípnul a on pak běhal. Ak máte chuť na výbornú zábavu, energiu mladosti, študentskú recesiu, ale najmä originálnu spomienku na dobu sprednežnej revolúcie, nenechajte si uísť tento skvelý príbeh s nevšednou milostnou zápletkou a celkom nečakanou pointou. To vždycky tak nosíš do školy dorty? Nejenom dneska. Do laborek, víš? Zkoumáme plíseň.